Ahoj, já vás vítám u dalšího videa. Dneska vám chci ukázat moji rybářskou výbavu, teda aspoň to byste měli mít u vody. A ještě předem vás chci upozornit, že nemám podběrák, takže doufám, že vám to nebude vadit. A jdeme teda na to. Takže máme tady první věc, bez toho byste se u vody neobešli, je to teda prut. Jsou různý, je kaprařský, sluncařský, pak je na feeder, na plavačku, na moře a tak. Pak jsou ještě teleskopický a ten zrovna já mám. Takže je to takhle nějak dlouhý, no, je to delší. Si nějak takhle, má to tak přibližně 2,5 metru. Je dobrý, ale už je starý, takže si budu asi teď v současnosti kupovat novej, takže se můžete těšit na takový menší unboxing. Jako další tady máme naviják, jmenuje se Active FD 3000. Je teda dobrý, stál mě 250 korun. Jsem s ním spokojený, cívku má dobrou, brzda taky je dobrá. Jsem s ním prostě spokojený. Není ani zas tak těžký, takže to je dobrý. Jako další tady mám, je to něco jako peán, ale není to peán, je to taková, jakoby, jak to říct, je to něco jako peán, ale není to peán, je to takovej prostě, taková tyčinka, já to mám teda radši než peán, protože se to prostě líp vyndává těm rybám z pusy. Já vám pak na konci ukážu, jak se to nějak používá. Tak jo, jdeme na další. To už není zase tak povinný, ale máte tady splávek, ten je 4 gramový, jak můžete tady vidět. Se to zaostří, to je jedno. S tím jsem taky spokojený. Pak tady mám nějaký ty twistry. Mám zatím jenom takovýhle obyčejný 2. Pak už tady mám takhle, ten byl docela drahý, ten mi stal 100 něco, nebo kolem 100, no. Taky je dobrý, je to jakoby takový malý okounek. Takže dobrý. Je v tom i takový olůvkou zadělaný, takže když s kým děláte pohyb, jako když s kým pro ten lehce škubáte, tak to udělá jako ten efekt. A pak tady mám nějaký háčky, rovnátka, nějaký krmítko, policajta a pak ještě tady mám, kdyby jsem náhodou zapomněl, jak se váže rybářský háček, tak tady to mám napsaný. Tak jdeme dál. Tak jako další by tam měly být nůžky nebo kleštičky. Já mám nůžky, ty jsou taky dobrý, nejsou sice povinný, ale můžete to někdy použít jako peán, ale to moc ne. Takže spíš prostě jenom tak na přistřehnutí a tak. Tak jdeme dál. Jako další tady mám olůvka, ty jsou taky hodně důležitý. Jak můžete vidět, mám jich tady několik, mám je po gramech, od nejmenšího až do největšího. Pak prodává se to kolem 30 korun snad a má toho tam hodně, takže je to dobrý. Pak byste měli mít takovou, no nemusíte to mít, ale jsou to takové gumičky, nebo já nevím, jak se tomu říct, zarážka. To se dává většinou pod olůvka nebo pod boilí. A tak, pak tady mám nějaký karabinky, ještě jak můžete vidět a tak. Takže to se taky hodí. Pak tady mám samozřejmě metr. Ten je hodně důležitý, to je v povinný výbavě metr. Nebo váha, to je jedno, ale spíš já radši nosím ten metr. Takže takovýhle stačí. Pak tady mám teda, jako další tady mám olůvka, hodně olůvek. Pak nějakou třpytku. Takhle můžete vidět. Pak tady mám něco na muškaření, ale já moc nemuškařím. Já spíš chytám na feeder. Pak tady mám nějaký ještě, můžete vidět, tadyhle mám iráčka. Tadyhle můžete vidět, mám různý twistry. Jo.
Já tam zase vrátím. Pak tady mám obyčejný háčky, takovýhle. Je to skoro jako bříško palce, no. Co tak kolem toho. Takže to. Pak tady mám jeden dvojháček. Jo. Pak tady mám trojháček. Takový menší, střední akorát. A pak tady mám takový, no nevím, jako dalo by se to použít i na sumce. Je to s vočkem teda, takže jo, dobrý. Pak tady mám ještě takový obyčejný, nové s placičkou, na ty já asi nejradši chytám. A to je z téhle krabičky taky všechno, takže to zavřu. Pak bych vám teda doporučil na ty ryby si koupit, nebo prostě najít si nějakou malou lahvičku, jako je třeba tohle, jo. A já vám taky ukážu, co v tom všechno mám, takže uvidíme se za chviličku. Tak jo, jsem zpátky a teď si teda ukážeme, co jsem měl v téhle malinkatý lahvičce. Nebo malinkatý, to se nedá říct. A jako první tady mám nějakou starší třpytku, tak můžete vidět, ale jako je dobrá. Pak tady mám trojháček, pak tady mám hodně dobrý háček. Je to jakoby háček a na tom je olůvko a to je jakoby udělaný tak, že si to zapíchnete do nějakého toho twistra a ono to slouží jako olůvko a vypadá to pak i jako rybička, takže vypadá to jak takhle, jo. Už to je hodně starý, protože jsem s tím chytal, nebo jako hodně starý, je to obouchaný a už je to starší, protože s tím chytám hodně, ale nějak takhle to vypadá. Tohle je to očíčko. Jo, tak, jdeme dál. Pak tady mám takový střední háček, na to chytám, když jdu chytat nějaký větší kapříky, tohle je tak na menší kapříky, na tadyhle jsem teda chytám nejvíc, jak jsem říkal, a tadyhle se jde úplně malinkatý, s tím moc nechytám, jenom když jdu nějaký čudly. Pak mám nějaký 4 olůvka, jedno je nejtěžší, to je na dálku, to je jako když si nahodit daleko. Pak tady mám další, to je tak střední, na to chytám rád a tadyhle mám takový prostě záložní skvělec, nechytám. Pak mám jednu karabinku a 2 ty zarážky, nebo ty gumičky, jak jsem říkal na konci. A teď se přesuneme úplně na poslední věc. A jako úplně poslední věc, tady máme rybářskou povolenku nebo papíry, říkejte tomu jak chcete. A já to mám v takových velikých deskách, ale budu si kupovat jako takový ty malinkatý destičky. Takže jako první tady máme rybářský řád Českého rybářského svazu popis. Máte tady jakoby, kdy se může chytat, kdy se nemůže chytat. Pak tady máte svazy různý a tak. Prostě je to takový úvodní prostě. To dostanete, když si to založíte. Pak samozřejmě máte rybářský lístek. Tak to je teda rybářský lístek. Pak tady máte, kam si prostě zapisujete, jak můžete vidět, kam si prostě zapisujete ryby, co jste chytili, je to docela dlouhatánský, nevím, jestli to teda už někdo vyplnil, nevím. Pak tady máte jakoby další, no já nevím, jak to říct, prostě tam si zapisujete, jak to říct, sakryš. Je to vlastně jakoby taky něco o vás, já nevím, čemu to tak je. Je to spíš prostě, když si chcete udělat další povolenku, tak vám tam dají tohleto a máte tam prostě něco o sobě a tak. Tak, pak dostanete ještě kalendář. Jsou různý, třeba já tady mám sumečka takhle s prutem, máte tam napsáno Petrův zdar 2015 a pak tady máte vzadu ještě kalendář, jakoby. Tak tohle k tomuhle videu všechno, doufám, že se vám tohle video líbilo a čau.